Body ze vzájemných zápasů Sparty s Pardubicemi zůstaly v tomto ročníku ligy zatím vždy doma. První krok zachování tradice pojistil v pražské hale v 6. minutě Zelenka. Pak přišla krásná individuální akce Pázlera a Hrbka, který zvýšil na 2-0. Necelé 4 minuty stačily této dvojici na zopakování spolupráce. Na vině byl i pardubický brankář Bárta, který pomohl i ke čtvrté brance Musila ve druhé třetině. Před a po pátém gólu se děly věci, napřed ostřelování s konečným efektem Hlinky a pak boxerský výstup Svobody s Brázdou. Plná trestná lavice a hra 4-3 slavila pro Spartu úspěch, z dálky Táborský 6-0. To už si domácí před nejistým Bártou dělali, co chtěli. Hrbek takto pomohl ke střídání brankáře Bárty za Bígla. Na poopravení skóre v poslední třetině zapracoval Zadražil a po nejistém zákroku jinak výborného Čapka i Weber. Na konečných 9-2 pro Spartu upravil Kverka, který dnes dal 2 branky. Tady máme výsledky posledního kola základní části pohromadě. První 3 zápasy jsme viděli, takže dále Jihlava Litvínov 5-2, Brno Košice 1-6, Trenčín Slovan 2-7, Poprad Olomouc 10-3. Konečné tabulky jednotlivých skupin vypadají následovně. Plzeň a Litvínov mají na západě už jistotu a budou mít v prvním kole playoff volno. Naopak toto kolo se týká dalších týmů Jihlavy, Kladna, Sparty a Pardubic. Brno bude hrát o záchranu. Skupina Východ, Trenčín a Vítkovice také mají volno v prvním kole playoff. Třetí Košice, čtvrtý Zlín, pátá Olomouc a šestý Slovan budou hrát první kolo. Sedmý Poprad bude hrát o záchranu. A my už známe samozřejmě i dvojice pro první kolo. Takže Jihlava bude hrát s bratislavským Slovanem, Kladno s Olomoucí, Košice s Pardubicemi, Zlín se Spartou, začíná se ve středu a stejně tak ve středu se hraje i první utkání o záchranu mezi Popradem a Brnem.